Ahoj, já vás dneska vítám u dalšího videjka. Dneska jsme se vydali na takový hezký políčko s Orxíkem a doufám, že tady něco padne. Uvidíme. Pokud se vám tohle videjko bude líbit, tak budu rád za každý like a odběr a já jdu hledat. Ozvu se s prvním signálem. Tak zatím. A podívejte, stříbrňák. Vypadá to na Ferdinanda I. jednokrejcar. Ty bláho. A krásnej. No já jsem happy. Já jsem happy jak dva grepy. No, dávám sem pak fotku, čistím a jdu dál. Wow. Tak jo, ozvu se s dalším signálkem. Ano, jedná se o jednokrejcar, ale ne Ferdinanda I., ale Ferdinanda II. Pochází z roku 1624, takže já si myslím super nález. Tak lidi, IDčko 65, 62 a je to AGčko. Vypadá to na nějaký vídeňský fenik. Ty bláho. Nice. Tak dneska to padá, hodně padá. Musím říct, že na takovou krátkou dobu, co jsem na tom poli, bych nečekal, že bych kopl 2 AGčka. Ale poštěstilo se a mám fakt velkou radost. A ano, jedná se o vídeňský fenik, ale dobu úplně nevím, ale myslím si, že to bude tak kolem 13., 14., 15. století. Tak, IDčko kolem 50 a je to malinký Azenbronzáček, tak. Malinký. No, takže tak. Ty bláho, jsem šťastný. 2 stříbrňáky, a to jsem na tom poli chvilku, ty bláho. Wow. Lidi, já už nemůžu, protože tady prostě... Koukejte. Ty to tady beru. A normálně další stříbro. Další AGčko. Já říkám, že já se z toho picnu už lidi, ty bláho. Další AG, ty vole. Pardon, ale prostě za takovou chvilku 3 AGčka já to rozdýchám ještě teď, ty bláho. Ještě ani žádná měděná mince, prostě nic prostě a už prostě 3 AGčka, ty bláho. Wow. No, já jdu hledat dál. Upřímně jsem fakt nečekal, že bych kopl další stříbrňák na poli, kde jsem nekopl ani žádnou měděnou minci, jenom jeden knoflík. Ale musím říct, že jsem fakt šťastný a tahle hledačka se mi fakt vydařila. A tato mince mi připomíná bílý peníz, ale nevím to přesně. A pokud byste někdo věděl, tak by byl rád, kdybyste mi to napsali do komentářů. Signál kolem 60, myslel jsem, že mám AGčko, ale je to Azenbronzák. Takže aspoň něco, ale i tak jsem nadšenej. 3 AGčka, ty bláho. Já furt z toho nemůžu. Ozvu se s dalším signálkem. Tak, máme další signálek. Tohle je měděnej. Byla to povrchovka, já jsem ji viděl na zemi normálně a je to maruška. Vypadá to jak na takový ten jednofenik. To jde úplně vidět. Já už jsem to čistil kartáčkem. Ale... jednofenik. Marie Terezie. Takže super. 3 AGčka Marie Terezie, no dneska mám den nádherný. Krásná neděle. Takže tak. Tak tady máme další signálek. A je to knoflíček. Takže tak. Krása. Dám do kapsičky a jdeme. Už pomalu půjdeme k autu. Tak uvidíme, co spadne ještě cestou k autu a pak video ukončím. Takže tak. Tak, máme tady další signálek. Jdečko kolem 50-60. Blombička. Krásná. Takže tak. Pěkný. Já jdu hledat dál a uvidíme, co ještě padne. Takže tak. Tak máme tady další signálek. Jdečko kolem 80 a je to
nějaký knoflíček s Mkem. Takže tak. Pěkný, velký. Teďka jdu hledat dál. Za chvilku jsme u auta a bude konec videjka. Ale snad ještě něco najdu do té doby. Tak, máme tady další signál. Nějaký jídečko kolem, celkem vysoký, kolem 80-90. Takový erb s českým mluvem. Proto na hliník nebo něco. Takže tak. Hezký. Tak lidi, tady asi 10 metrů máme auto. Vedle je tady takováhle loučka a podívejte se. Zkusil jsem to a grešlička. Grešlička Leopolda. Takže super. 4. stříbrňák za den. Dneska to padá jak švestky. Ty bláho. Tak to je ono. Krása. A musím říct, že mi ty AGčka padaly fakt jak švestky. A tohle je grešle Leopolda I. z roku 1697. Tak lidi, další Maruška. Krát jedno krejcar. Takže super. Krásnej. No, vyčistím a uvidím. Bude pěkný. Krásná Maruška. Ty bláho. Krása. Ta mi udělala radost. Takže tak. Tak jo lidi, tak to už je poslední záběr tohoto videa. Dneska nám toho napadlo fakt jako hodně. Mám nějaký 4 stříbra, 4 AGčka, 2 Marušky, nějaký mince, knoflíky. Takže já jsem hodně spokojený. Ještě tam myslím, že mám nějaký takový ten lev, toho lva, ten erb český. Nějaká winterholvka nebo něco, nevím. Ale jako dneska to hodně padalo. Dneska mám pěknou neděli, budu večer doma čistit. A pak vám sestříhám videjko, dávám ho sem, dávám ho na YouTube a ještě k těm stříbrným mincím vám tam dám obrázky, tak to pak mám vyčištěný i k té Marušce. Tak jo, já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud jo, tak budu rád za každý like a odběr a i hezký komentář. Jakýkoliv komentář. A tak. Tak jo, tak já se s váma loučím. No, přeju vám hodně štěstí v hledání a ať vám to pípá. Tak zatím, čau.